Dobrý den, milí diváci. Jsem rád, že jste stále s námi. Začíná týdeník z Uherského Brodu. V listopadu 2018 byla dokončena rekonstrukce v podkroví pánského domu. To nyní slouží nízkoprahovému zařízení pro děti a mládež. Rozsáhlé prostory bývalé základní umělecké školy v podkroví pánského domu léta nikdo nevyužíval. Proto byly kompletně přestavěny a uspůsobeny pro nízkoprahové zařízení pro děti a mládež. Slavnostní přestřižení pásky, včetně prohlídky nových prostor, proběhlo 13. prosince za přítomnosti zástupců sociálních služeb a města Uherský Brod. Ten podíl města byl v řádech 6 milionů 700 tisíc korun vlastní spoluúčasti města. Jinak tu zbylou částku jsme získali z fondu Evropské unie, z takzvaného IROPu, a ta celková dotace činila 16 milionů 700 tisíc korun. Jinak celkové náklady na tuto stavbu se vyšplhaly na částku 23 milionů 500 tisíc korun. Dvě hlavní místnosti slouží jako klubovna. Další budou využívány pro komunitní a preventivní aktivity. Zařízení dostalo nový název Šrumec a slouží dětem a mládeži ve věku od 11 do 20 let. Je to prevence toho, že nebudou posedávat nikde po ulicích a vymýšlet prostě nějaké věci, které je zbytečné dělat. Další věcí je, že se tady můžou připravit do školy, můžeme jim pomoct s přípravou do školy. Další věcí je, že některé děti mají třeba problém najít si kamarády, tak tady mají možnost si najít kamarády. Společně se věnují různým programům a kulturním, sportovním či volnočasovým aktivitám. Tím, že zvětšujeme prostory, tak kapacitně ta služba může pojat více těch dětí, taktéž se bude rozšiřovat i pracovní úvazek. Nově zde vzniká také kontaktní místnost, která dříve nebyla, a to vše povede k tomu, aby ta služba byla poskytována ještě lépe a kvalitněji než doposud. Součástí realizace zařízení Šrumec bylo rovněž pořízení nového vybavení a přístavba výtahu ze zahrady pánského domu k zajištění bezbariérového přístupu. Na zimním stadionu byly slavnostně odhaleny nově přistavené šatny za téměř 5 milionů korun. Novinkou je také elektrická rolba, která je šetrnější k životnímu prostředí. Zimní stadion v Uherském Brodě byl rozšířen o nové prostory. Hlavním důvodem přístavby šaten byla nedostačující kapacita pro domácí hokejisty. My jsme navazovali na stávající krček, který byl nějakým způsobem z roku 2005 představen, a na něho jsme navázali těma novýma dvěma šatnama s tím, že ty vyrostly úplně na zelené louce. Obě šatny mají společné sociální zázemí. Hokejisté se do haly stadionu dostanou spojovacím krčkem, který je vybaven speciálním odolným povrchem. Město Uherský Brod investovalo do vybudování téměř 5 milionů korun, do kterých je zahrnuto i pořízení nové elektrické rolby. Novou rolbu jsme pořizovali již na začátek sezóny, takže tu jsme začali využívat hned koncem srpna roku 2018. Novou rolbu jsme museli zase pořídit z důvodu, řekněme, jaksi dobrého komfortu té stávající rolby, kterou jsme měli, která byla plynová, která samozřejmě nějakým způsobem i znečišťuje ovzduší pro sportovce. To město pořídilo za necelé 4 miliony korun. V dubnu začne zimní stadion s rekonstrukcí strojovny. Realizace se vyšplhá na téměř 16 milionů korun. Měli odvahu žít, to je název nově vzniklé publikace Miroslavy Polákové, jejíž prezentace vylákala v páteční podvečer nejen místní obyvatele do obřadní síně pánského domu. Dlouho očekávaná kniha Měli odvahu žít Miroslavy Polákové byla oficiálně uvedena do života. Po dlouhých 33 letech pečlivé a časově velmi náročné práce ji uherskobrodská rodačka poprvé představila v prostorách pánského domu. Kniha vznikala velmi dlouho, je tomu 33 let a možná i víc. Ty první zárodky byly už na vysoké škole, ale já v okamžiku, kdy jsem se dostala k některým dopisům, které byly napsány přímo před smrtí odsouzených, tak jsem si říkala, to já nemohu nechat tak, protože ti lidé si to zaslouží. Přestože se u nás vždy slavil den osvobození, nikdy se nevzpomínalo na konkrétní osobnosti, které se nebály připojit k odboji, a během války byly popraveny často nejen oni, ale i jejich rodiny a lidé, kteří jim nabídli pomocnou ruku. Já když jsem to všechno tak dávala dohromady a snažila jsem se objektivně vystupovat, tak jsem si říkala už v těch 80. letech, já přece musím dát dohromady jména lidí, kteří
se za války zapojili i do nekomunistického odboje, ať to byla Obrana národa, Sokol, Orel. A já jsem věděla, že v Brodě jsou potomci těchto lidí a že ty rodiny neustále žijí vzpomínkou na své příbuzné, ale ta současná generace už to nevěděla. Autorka se rozhodla využít toho, že ještě stále žili přímí účastníci války, které mohla oslovit za účelem uchování a předání jejich příběhů. Získala tak také řadu fotografií a korespondencí z koncentračních táborů, mezi kterými byly často i dopisy psané těsně před smrtí. Prezentace mé knihy, schválně neříkám křest, protože já jsem chtěla, aby kniha nebyla jenom pokřtěná, ale aby se o ní hovořilo, protože věděla jsem, že právě prezentaci té knihy si mnoho lidí uvědomí, jak obrovský významné je tyto lidi připomínat. Protože jak jednou napsala Divenka v Breslau těsně před smrtí, neplačte za mnou, ale nezapomínejte. Tak proto jsem já chtěla, aby i prezentace té knihy byla o nezapomnění. Výsledné dílo je jediné svého druhu, neboť doposud nevznikla žádná publikace, která by odboj na Uherskobrodsku globálně zpracovala. Základní škola pod Vinohrady uspořádala v Domě kultury tradiční vánoční koncert. Vítěžek putoval na lachtany do zlínské zoo. Další ročník vánočního koncertu Uherskobrodské základní školy pod Vinohrady se opět nesl v benefičním duchu. Před 13 lety začala akce v prostorách školní jídelny a poté se přesunula do sálu Kina Máj. Zájem rodičů byl tak velký, že se poslední léta koná vánoční koncert ve velkém sále Domu kultury a stejně jako loni bylo vyprodáno. Vítěžek ze vstupného podpořil chov lachtanů ve zlínské zoo. Nejdříve to bylo jenom z vítěžku prací žáků, které si rodiče kupovali nebo dávali tady příspěvky. Pak jsme k tomu přidali ještě tady toto vystoupení. Nejdříve ty částky byly v řádu tisíců, ale končíme tím, že v posledních dvou letech jsou ty částky víc jak 40 tisíc. Celkem jsme už do zoo dali přes 250 000 korun. Na úvod vystoupil Tomáš Divílek s krátkou prezentací o lachtanech. Součástí byly jak fotografie, tak důležité informace o zvířatech. Dále v programu vystoupili žáci z prvního stupně. Vystoupení je takové univerzální. Oni si děti připraví to, co je baví, to, co je pro ně zajímavé a to, co zvládnou. Samozřejmě vystupují už ti nejmenší prvňáčci, takže ta vystoupení jsou velmi jednoduchá, ale přece jenom, aby si vyzkoušeli. Mají z toho pochopitelně trému ty děti, protože se postaví možná poprvé na velké pódium před plný sál, ale to k tomu patří a myslím, že vždycky ten konečný výsledek byl vynikající. Kromě prvňáčků se představili také druháci ve veselých kostýmech s počítacím zpíváním, králíci z klobouku nebo Pikachu s Pokémonovým tancem. Čtvrtá A zase předvedla, že cvičení a pohyb není žádná věda. Rodiče měli důvod být náležitě pyšní. Kromě podpory lachtanů z výtěžku podpořili také své děti v tom, co je opravdu baví. Žáci střední školy Centra odborné přípravy technické slavnostně zahájili výstavu. Ta vznikla ve spolupráci se seniory z Domu s pečovatelskou službou v Uherském Brodě. Relaxační mandaly si našly oblibu nejen u mladých, ale také u seniorů. Cílem omalovánek není jen odpočinek a pěkný obrázek, ale také trénink motoriky a soustředění. O tom ví i žáci střední školy Centra odborné přípravy technické, kteří v rámci dílen spolupracovali se seniory a tyto mandaly s nimi tvořili. My jsme s tímto začínali už v loňském školním roce, pokračovalo to i v letošním roce a právě výtvarné práce, které z tohoto propojení vzešly, tak jsme říkali, že by bylo výborné, kdyby jsme mohli s tím seznámit občany Uherského Brodu. Vybarvování mandal zmírňuje příznaky a snižuje riziko Parkinsona i Alzheimera. Díla, která byla slavnostně uvedena v přízemí Domu kultury, vytvořili jak žáci, tak seniori. Jednou ze strůjkyní projektu je Vanessa Vojnarová, která v rámci projektu chodí se spolužáky za klienty a tráví s nimi čas. Já si myslím, že nám to dává určitě ten pohled té starší generace, která přece jenom školu vystudovala bez telefonu, bez Google, bez Wikipedie, což si budeme měli to těžší, že jo, nebyl Facebook, vždycky věděli, kde se potkat venku, takže jakoby ta jejich zkušenost, kterou my mladí podle mě potřebujeme v dnešním uspěchaném a moderním světě.
a pro ně zároveň trošku náhled do toho moderního světa, do toho, jak žijeme my. Obrázky v prostorách Domu kultury jsou k prodeji. Zájemci koupí vystavených prací, podpoří seniory z domu s pečovatelskou službou v Uherském Brodě. Týdeník z Uherského Brodu je u konce. Hezký den a na viděnou se těším. Zase příště.